Tak zdravím vás, tady Míra. Jak jistě víte, v Lidlu je moravský týden a nabízí tam nějaký vína teďka nově. Moravský, pochopitelně. Takže, jelikož je zima, tak si hodí prostě červená vína, to je jasný. Vybral jsem si dvě. Jedno z nich je Frankovka Výběr z hroznů, vinařství Mutěnice, 2015, alkohol 12,5%. Jak vidíte, samá medaile, ano. Druhé víno, Deluxe Collection. Mutěnice opět vinařství, roční 2015, Merlot, výběr z hroznů, suché, alkohol 13,5%. Opět má nějakou stříbrnou slovácká vinařská podoblast, stříbrná medaile 2016, národní soutěž vín. Tak jako první začneme Frankovkou, protože už je na schodu dopitou, takže jdeme na to. Barva tedy světlejší, rubínová. Ve vůni ovocná a zároveň i dřevitá, protože víno zrálo v dubovém sudu. Takže je to znát, ale jelikož je to 2015, tak ten sud a ta vůně není taková hlubší, je spíš svěžejší a kyselejší. Ve vůni lesní jahody, ostruženy, ale v takové nedozrálé, kyselejší a třešňový kompot. Plus ta dřevitá vůně. Takže přejdeme na chuť. Viskozita je střední. Chuti určitě dostávám lesní jahody, ostružiny, ale spíše jakoby nedozrálé. A třešňový kompot. V podstatě stejný jako ve vůni. A s tím, že jelikož víno zrálo v dubovém sudu, tak dostávám ještě k tomu opálené dřevo, ale takovým působí na mě takovým mladším dojmem. Jo? Takže je to 2015, samozřejmě nevím, jak dlouho to bylo v těch sudech. Ale celý to působí prostě mladším dojmem a s nedozrálým ovocem, protože kyselinka ve víně je trošičku vyšší. A takže tak. Co se týče sladkosti, tak je suchý, přesto dostávám trošičku takový to nasládlý ovoce, ale není to nějak extra moc. Tělo je středně plné a určitě je dobré ho nechat trošku vyvětrat, protože po půl hodině, když jsem ho pil, tak na mě nepůsobilo tak prostě vyzrále. Nebo dalo se mi takový uzavřený, tři sloviny byly takový uzarděný, jo. Po těch dvou, třech hodinách, potažmo druhý den, už mi to víno zdalo takový komplexnější a plnější. Přesto ale středně plné, není to nic hlubokého. No, já si myslím, že je to velice fajn víno. A přestože je ověnčeno různými medailemi nebo co to všechno je, tak pro mě osobně, já mám radši prostě plnější vína, takže to u mě úplně nějak extra nevyhrálo, ale dokážu ocenit kvality a nebojím se mu dát 83 bodů, protože je opravdu fajn,
je svěží takový a plus ten sud do toho, takže je to zajímavější, komplexnější, ale ne pro mě tak plný, jak bych si představoval a jak mám rád. Takže takhle. 83 bodů, Frankovka z Mutěnic a v druhém videu se vrhneme na Merlot. Takže zatím ahoj.